Vítám vás u dnešního dílu, mé jméno je Mitch a dnes bych vás přivítal u nové epizody z World of Warcraftu. Dneska se podíváme na velice zajímavé téma a tím jsou takzvané easter eggy. Tohle jsou malé vtípky anebo reference, které byly zanechány po celém světě vývojáři. A vzhledem k tomu, že zhruba tak 3 dny zpátky vyšlo takzvané TBC Classic, což je vlastně rekreace staré hry a staré expanze pro World of Warcraft, tak jsem se rozhodl, že se podíváme na 5 nejzajímavějších easter eggů z The Burning Crusade. Tohle bylo vše všechno, co jsem chtěl říct pro samotné intro a myslím, že se můžeme vrhnout přímo na 5. místo. Na 5. místě začneme s velice jednoduchým easter eggem a tím je takzvaný Newtonův strom. Tohle je velice zajímavý easter egg, který se nachází v Nagrandu, přesněji nad Throne of the Elements, kde můžete najít maličký létající ostrov s jedním stromem, spoustou jablky a především jedním kostlivcem, který má ve své hlavě zapichlou sekeru. Tohle je samozřejmě reference na Isaaca Newtona, muže, který přišel s takzvaným gravitačním zákonem a který podle legendy zrovna seděl po stromem, když mu na hlavu spadlo jablko. Jak a všem můžete vědět ve Warcraftu, tady tohle duši potkal trochu drsnější osud. A možná právě tady z tohoto důvodu, když vletíte do Nagrandu, tak můžete vidět, že se tam nachází stovky malých létajících ostrovů. Na 4. místě máme malou nádobu s popelem, která se nachází na okraji Helfer Peninsula a která, jak se tak zdá, tak byla svírána peonem. Tady tahle nádoba se na první pohled nemusí zdát jako jakýkoliv easter egg, každopádně pokud se náhodou k ní přiblížíte, tak zjistíte, že na ní můžete kliknout. Pokud teď na ní kliknete, tak se vám zobrazí zdánlivě poetický text, ve kterém se píše tady tohle. Zde leží nádoba s popelem mého duševního zdraví, vášně a pohonu. Všichni se zničili navzájem. Když si všichni ti, kdo se dívají na pusté země Helfer, pamatují na padlého peona, jenž prolíval krev za alianci a obětoval se pro hordu, než ho nakonec pohodilo šílenství těch, jenž měl nejblíž ke svému srdci. Ti, jenž hodují z jeho námahy, budou již brzy polcení jeho vlastním hněvem. Ať půjde o tenhle svět nebo příští, jeho hněv je nezastavitelný. Tohle je moje prohlášení, moje slavnostní přísaha a můj věčný slib. Pomstím své utrpení. Tohle se na první pohled může zdát jako celkem děsivý, ano, prostě tajemný text. Každopádně, jak se tak zdá, tak tenhle text byl věnován původnímu komunitnímu manažerovi, který se jmenuje Cerik a byl vlastně zaměstnancem Blizzardu ještě velice dávno, když TBCčko vycházelo. Tohle všechno by najednou dávalo velký smysl, neboť ten hněv, to šílenství, o které tam mluví, tak je ve skutečnosti mířeno na hráče, který, jak nejspíše víte, na forech píšou všechny možné sračky. A byl to právě on, který se musel vypořádat se úplně vším, co zde bylo napsáno. Problémem však je, že tady tahle nádoba byla přidána ještě předtím, než Cerik opustil Blizzard. A proto bylo celkem divné, kdyby zde byla zatímco Cerik byl ještě součástí Blizzardu. Z tohoto důvodu ve skutečnosti nevíme, co tahle nádoba má reprezentovat. A pokud nejde o reference na samotného Cerika, tak se už to již nejspíš nikdy nedozvíme. Na 3. místě máme jeden jediný užitečný easter egg a tím je takzvaná Harry Spilton, což je vlastně dívka, která se nachází ve World's End Tavern a která prodává ve městě Šatrach takzvaný Gigantic Bag. Tohle je vlastně 24 slotový bagel, který si můžete equipnout a pokud se ho náhodou koupíte za 1200 goldů, tak dostanete achievement, který se jmenuje My Sack is Gigantic. Tohle je samozřejmě reference na Paris Hilton, velice známou americkou celebritu, podle které byl inspirován tenhle vendor a kterou můžete navštívit, pokud se stavíte v Šatrahu. Co je však velice zajímavé je to, že pokud navštívíte tady tohoto vendora s takzvaným Eye of Divinity, což je vlastně item, který můžou získat pouze prísti, tak můžete vedle Harry Spilton vidět ducha Nicole Richie, což je vlastně reference na Nicole Richie, velmi známou americkou zpěvačku. Na 2. pozici máme velice zajímavý hrob, a nebo spíše monument, záleží jak se na to podíváte, který se nachází na okraji Netherstormu. Na tady tenhle hrob nemůžete jakkoliv kliknout, každopádně pokud přiblížíte svoji kameru do prostředku tady tohle hrobu, tak zjistíte, že se zde pomaličku odhaluje jméno Nova. Tohle mělo být hlavní jméno charakteru, který se jmenuje Nova Terra a šlo vlastně o hlavní charakter zrušené hry, která měla být někdy okolo roku 2002 a jmenovala se StarCraft Ghost. Jak však samotný hrob napovídá, tak tahle hra nikdy nevyšla a pokud byste náhodou navštívili tady tenhle hrob ve hře, tak zde můžete do téhle doby slyšet hlavní tým StarCraftu. Mm-hmm.
Áno, jak môžete vidieť, tak sme zostali na první místo a tím je tzv. Čalín, domov dětí. Tohle se na první pohled může zdát jako velice milé místo. Přece jen je zde milá trolka, která se jmenuje Čalí a která se stará o všechny možné malé děti. Ať už jde o dosamlé taureny, orky a nebo elfy, Čalí nerozlišuje podle frakce, nerozlišuje podle nějaké aliance a nebo hordy, chce jednoduše, aby se s ní stali mocní dospělí, možná to byly děti, kteří prostě ztratili své rodiče a Čalí se o ní stará, aby s nich jednou vyrostly hrdinové. Když se však podíváme jenom trošičku za ní, tak zjistíme, že má za sebou velký kotlík. A tohle by se mohlo zdát logické, protože přece jenom musí poskytovat výživu pro všechny tady tyhle děti. Jak se však můžeme dozvědět pouze z krátkého pohledu za její stan, tak tohle opravdu není jejím účelem. Nebo když se podíváme za její stan, tak zde můžeme najít jak kosti malých dětí, tak taktéž spoustu dalších věcí, jako jsou třeba výbušniny, některé jsou dokonce na samotném pískovišti, kde si děti hrají, hnízí kosti, anebo pozůstatky, které se nachází ve psí boudě. Jeden by mohl hádat, co opravdu Čalí tady s těmihle dětmi dělá. Každopádně pokud se podíváme do alternativního Draenoru, což je vlastně expanze Warlords of Draenor, tak zjistíme, že Čalí opravdu není nějakou milou trolkou. Jde ve skutečnosti o velice zákeřného shapeshiftera, bytost, kterou vůbec neznáme. Bytost, která nemá nic společného s natrezími, možná dokonce ani se samotným Voidem, ale prostě shapeshifter, bytost, která se dokáže proměňovat do různých bytostí a používá právě tady těchto bytostí, aby navždy byla mladá. Jsme to tady právě my, hrdinové, kteří alternativní Draenoru zabijeme samotnou Čalí a alespoň v alternativní realitě se pomstíme všem těm dětem, které měly by pohlceny touhle neznámou bytostí. Tohle bylo všechno pro celou dnešní epizodu. Já doufám, že se vám líbila. Doufám, že se vám líbily tady tyhle easter eggy, pokud náhodou jo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr, pokud mě náhodou neodbíráte. A jo, tohle už bylo úplně všechno. Já přeji všem, především v téhle době, pevné zdraví a doufám, že s vámi uvidím u příští epizody.